Po dlouhé době vás všechny zdravím na mém YouTubeovém kanále a je tu konečně video. Video je tu z jednoho prostého důvodu a to proto, že se u nás konečně pořádají NYX Face Awards a to je prostě věc, na kterou jsem čekala. Ani jsem jakoby nečekala, spíš jsem doufala, že jednoho dne to tady třeba u nás bude a letos už to u nás konečně je. Tohle to je moje přihláška do prvního kola, nebo jestli už to je první kolo. No prostě první video do NYX Face Awards. Šla jsem hned do takovýhle extrému šílenýho. Takže nebudem to zbytečně okecávat a rovnou jdem na to. Já jsem začala hnědou kajovou tuškou, jsem se začala kreslit vlastně ty věci, které jsem na tom obličeji chtěla mít. Tenhle ten look je inspirovaný obrazem od Vincenta van Gogha, je to obraz Hvězdná noc, takže já jsem furt někde měla obrázek tohohle obrazu u sebe a řídila jsem se podle něj hlavně. Kajová tuška je perfektní na tohleto načrtávání si, protože se dá snadno smazat. Potom si vezmeme tmavě modrou barvu a vlastně vybarvíme zbytek toho, kde jsme si neudělali žádný jako obrazec. Jenom si necháme místo okolo očí, protože tam přijde potom černá barva a ještě okolo pusy, protože tam budeme dělat zuby. Tyhle věci, co vypadají jako vlny, vybarvíme světle modrou barvou. A tady si někdo mohl všimnout, že jsem si vybarvila i to své kolečko jedno a naštěstí jsem si vzpomněla, jak můžete vidět teď. To vybarvení nemusí být úplně dokonalý, může to být prostě takový i jakoby flekatější, nebo aby tam byl vidět ten tah tím štěcem, protože jsme prostě obraz, takže ať je tam nějaká struktura. Stejně světlou modrou barvou začneme dělat zuby a ty kreslíme asi jako kdyby jsme dělali kapičky, ale hodně takový jako rozklepaný. Teď bílou barvou nebo bílejma linkama, bílou tuškou, cokoliv doma máte, začneme ty zuby čárkovat, aby to prostě chytlo zase takovou jako plastičnost. Když už máme vyčárkováno, tak si vezmeme černou barvu nebo černé linky a ten prostor mezi těma zubama a samotný zuby obtáhneme. Černou pak dál vybarvíme i tváře, protože jsme přece jenom lepkoun a lepkouni prostě to tak mají. Takže teda vybarvíme tváře, pak vybarvíme i oči a v tomhletom kroku už můžete vybarvit uši i nos. Já jsem na to nějak úplně zapomněla, takže jsem to udělala později, ale vy už to udějte teď. A bacha na oči. Bílou barvou začnu vybarvovat ty kolečka. A jak můžete vidět, tak to nevybarvuju jakože úplně naplno, ale dělám to tak jemně a spíš takovýma tahama,
protože nechci, aby to bylo nějak jakoby ohraničený a hlavně tam přijde ještě do toho žlutá a chci, aby to bylo takový jemný. Doufám, že mě aspoň trošku chápete. Prostě to nevybarvovat doplná, ale dojemná. Teď si vezmeme nějaký tenký štětec a žlutou barvu a začneme ty kolečka pomalu dovyplňovat a začínáme čárkovat. Prostě jak můžete vidět okolo, jdeme i trošku do té modré barvy s těma čárkama a prostě ať je to takový jemný. Stačí se pořádně kouknout na ten originální obraz a vlastně hned budete vědět. Tohleto největší kolečko, co mám na rameni, jsem záměrně nevyplňovala bílou, protože ho celý vyplním žlutou, jak můžete vidět, taky to očárkuju. A ono na tom obraze, když se kouknete na ten obraz, tak tam můžete vidět vpravo nahoře měsíc. Takže tohle to bude náš měsíc. Tady ještě beru oranžovou barvu a ještě pár čárek. A oranžovou barvou si nakreslíme měsíček. Střed kolečka trošku prosvětlím tím, že tam přidám pár bílých čárek. A teď přichází asi ta nejjednodušší část a to je, že už budeme jenom čárkovat. Takže já jsem začala čárkovat nejdřív ty naše, budeme tomu říkat vlny, ty jsem začala čárkovat tmavě modrou barvou a pak jsem tam ještě přidala pár čárek jakoby tý stejně světle modré barvy. Teď světle modrou barvou začneme dělat čárky okolo těch našich koleček a postupně vyčárkujeme zbytek té naší tmavě modré plochy a snažíme se, aby to nějak jakoby na sebe navazovalo, ať to není úplně jako halabala. A tady už mi konečně docvaklo, že ještě nemám namalovaný nos, takže jsem si ho teď teprve dodělávala. Hned to vypadá líp. Ta brada se mi furt nějak nelíbila, takže jsem si řekla, že to spojím ty dva černý jakoby trouhelníčky a ještě jsem si udělala dlouhou čáru vlastně pod dolní čelistí a tím se to tak hezky všechno zvýraznilo. A pořád čárkujeme, dokud se z toho nezblázíme. Já jsem pak přidala ještě trošku tmavě modrý do těch našich koleček, protože ta bílá s tou žlutou na tom modrém strašně hřvala a nevypadalo to moc hezky.
Jedna z posledních a nejdůležitějších věcí na tomhle looku, i podle mě na tom obraze, nebo to je pro mě věc, kterou já tam vidím jakoby nejvíc, tak není to žádný kostelíček nebo něco, ale je to cypryšový strom a to tam prostě musí být. Takže to jsem se držela předlohy, akorát tady ty kopečky, co teď vidíte, že si kreslím, tak ty jsem si tam vymyslela, protože tam je za ním vesnička a mně už se to nikam nevyšlo, takže jsem si takhle udělala kopečky. Okolo těch kopečků ještě udělám takhle pár žlutých čárek, protože tam jakoby svítí ten měsíček, takže se to odráží od toho. Dávám ty čárky do těch vlnek a lehce vyčárku i ten stromeček, i kopečky. No a teď už dělám jenom takový poslední úpravy, takže já přidávám ještě trošku bílejch čar do těch světle modrých vlnek. A ještě černým stínem stínu trošku zuby, aby to chytlo takovou hloubku. No a máme hotovo. Já jsem si pak na sebe dala ještě modrou paruku, ale jak si jsem se v tom zapomněla natočit, tak tady máte aspoň fotky. Jinak doufám, že se vám video líbilo a doufám, že se uvidíme i ve druhém kole. Tak ahoj!